Dobrý den, dnes je 16.1., den otevřených dveří a my jsme znovu opět ve druhé základní škole Propojení a s námi tu jsou děti ze školky. Pojďte se podívat, jak je naši spolužáci přivítali. Děti, dobrý den. Pojďte. Pěkně vás tady vítáme u nás. Pojďte dál. Pěkně vás vítám. Víte, kde jste se ocitli? Kde? Kde to jste? Kde to teď jste? Ve škole. Teď jste ve veliké škole. A tyhle ty děti, co tady sedí v lavicích a už se učí, čtou a počítají a píšou, tak ty v loni tady stály zrovna tak, jako teď stojíte vy a přišli se do té školy podívat. Ale oni už přece jenom chodí půl roku do školy a něco už se naučili, že jo? Že už jste se něco naučili. Tak oni vám teď malinko ukážou, co se naučili. Vám takhle dáme tady obrázky, abyste se mohli kouknout. Vy určitě poznáte, co na těchto obrázcích je. No já vím, že vy to poznáte, že jste určitě moc chytré děti. Ještě to takhle, Barunko, otočíme, aby na to viděli, víš? Tak. Tak, a kde já mám ty moje školáky? Moje děti, které už se malinko naučili číst, tak vám něco náklady a jíká to. Co tahá náklady a hýká to? Poznali jste to? Oslík. Oslík, výborně. Barunka zkusí tady tu kartičku. Šárka. Hafá na nás za plotem. Kdo hafá za plotem? Pejsek hafá, ano. Adame. Máte tady děti? Znáte někdo? Máte tady nějakého kamaráda? Já. Tak dojdi pro něj, posaď ho na třidičku. Simonko, pojď si někoho vybrat. Tak, Honříku, pojď si někoho vybrat. Kája si vybere. Tak. A ještě Míša. Tak, pojď. Posaďte je na třidičku. A i vy ostatní otevřete ještě jednou. Tak. A najděte jim tam tu hru, co jsme se ukazovali. A ukazuje všetko do pokoje. A začne, jo? Klidně. Tam mluví. Musíte vysvětlit, co s tím. Jo, a... Já nevím. To teda, ale... Jak se těšíš do školy? Dobře, Jo. A proč se těšíš? protože se těším na úkol. Jo. A proč ještě? Protože pak se budeme doučit. Jo. A těšíš se na nový kamarády? Jo, Jo. A na paní učitelku? taky. Bude hodná? Jo, Tak jo. Tak těšíš se do školy? jo. A proč? Protože chci se učit. A proč se chceš učit? Protože chci se hrát si. A těšíš se na nový kamarády? Ano, A na nový paní jako na nový učitelku? ano. A na co se ještě těšíš? Že budu moc dobrá. Jo. A když máš tady nějakého sourozence? A já myslím,
brášku, sestřičku.